Dobrý večer, vážení diváci. Je tady opět s vámi pořad a o vás, pro vás, je tady pořad na dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě mi dovolte, abych se ještě chvilku, ale opravdu dneska to bude menší chvilku, vrátil k tomu výnosu Ústavního soudu a pana Rychetského. Já jsem si za celý ten týden od minulého úterý pročítal a zjišťoval fakta o panu Rycheckém a v podstatě jsem došel k jednomu závěru. Pan Rychetský jako někdejší přítel a kamarád prezidenta Miloše Zemana najednou začal s ním zápolit o moc. On totiž chtěl dokázat, že má větší moc jako předseda Ústavního soudu ovlivňovat dění, politické dění v České republice, než sám prezident Miloš Zeman. Protože Miloš Zeman, jak jsem se dozvěděl, dostal informace od, řekněme, slušných ústavních soudců, protože jich je tam 15, že se toto chystá honem rychle udělat. I když se tam leželo ten podnět kvůli té Dohontově metodě od roku 2017, někdy koncem roku 2017, tedy přes 3 roky. A najednou, že teďka tak rychle pospíchají, dostal tu informaci. A proto, aby se snažil zabránit teď chvíli před konáním těchto voleb, aby se zabránil změně v podstatě pravidel, tak proto vyhlásil ty termín voleb předčasně, ještě v prosinci loňského roku, což je obvykle velice brzo, nedělá se to tak brzo, čímž odstartoval v podstatě volební kampaň. Já jsem se také díval, jestli je někde v zákoně uvedeno, že prezident musí vyhlásit volby v nějakém termínu. Nemusí, prosím. Nikde se to tam neuvádí. Takže prezident republiky Miloš Zeman tím, že ohlásil datum konání říjnových voleb do sněmovny před koncem roku, tak neporušil žádný zákon této země. A doufal, aspoň tak dedukuji, že to zabrání Pavlu Rycheckému donutit ten soud, aby rozhodl tak, jak rozhodl. Taky se mě ptáte v mailech, a to ti ústavní soudci, těch 11, protože 4 byli proti, a to dost vehementně, to nemohli se proti panu předsedovi postavit? Víte, on většinou šéf rozhoduje o prémiích. Umíte si představit, vy, kdo jste byli někdy zaměstnaní, že byste se postavili proti šéfovi a doufali, že budete dostávat prémie, odměny a tak dále? Na ty byste mohli zapomenout. To je jedna věc. Druhé věci se dotkla paní ministryně spravedlnosti Benešová o příčinách hlasování těch 11 ústavních soudců o tomto nesmyslném usnesení Ústavního soudu. A to, že tito soudci, některým z nich bude končit mandát a budou chtít být znovu nominováni. A protože ty ústavní soudce nominuje, myslím, že i Senát, tak si samozřejmě chtěli u Senátu dělat oko. Takže tady to je jenom ten takový posun, že tady se jedná spíš o osobní rovinu, a o to, že bývalý komunista, a opravdu on pochází z rodiny kovaných komunistů, právníků, kteří, jeho rodiče tedy, pracovali i v 50. letech v té justici a byli podepsáni pod některými strašlivými rozsudky. Nebyli soudci. Nicméně on byl nejdřív komunista, pan Rychetský, potom vstoupil do ČSSD a nakonec se postavil rovně nebo po bok paní Pekarové, Topce a vůbec tomuto demobloku. To znamená,
že on tady chtěl jasně udělat jednu věc, a to, že v podstatě chtěl hodit vidle do rozběhnutých voleb a předvolební kampaně. Tak další věc, kterou jste se mě ptali, zdali teď, když se bude jednat ve sněmovně, protože se musí změnit ten volební zákon, tak zdali se tam náhodou nebude některé strany snažit protlačit ten nesmysl, a to je to korespondenční hlasování, jak už to navrhovali některé strany, myslím, že to byla TOP 09 a STAN, ale nejsem si tím jistý, oni se tomu nebránili, ani Piráti v podstatě. A druhá otázka, zdali se tam nebudou snažit prosadit elektronické hlasování. Já nevím, jak to dopadne v té sněmovně, zatím se o tom jedná v zákulisí, zatím se probíhají jednání různých partají a stran. Já mám informace o tom, jak by ty strany dopadly po té Dontově metodě, a ku podivu moc jako radosti z toho nemají ani Piráti se STANem, aspoň když vycházeli, Ježišmarja, tady mi ten telefon nějak blbne, já nevím, jak se vypíná ten zvuk. Dobrý večer, Vladimíre. No, nějaký idiot, nevím, kdo to byl, volá do pořadu, ještě když jsem mu neřekl, že to bude, že se může volat. Teď, když hovořím, já to nemám rád. Tak já se pokusím nějak ten telefon vypnout. Nevím, co se to s ním stalo. Jo, ono mi to vypadlo. Takže já nevím, jak to... Tak tam to tady bude otravovat, no. Tak to když tak vyhodím úplně. Tak abych se vrátil k tomu, o čem jsem hovořil. Nevím, zatím probíhají jednání kulorárově, ale Piráti moc nadšeny nejsou, protože vycházejí z těch cinknutých samozřejmě preferencí a tam se o pár bodů perou ohlasy s ANO a pan předseda Pirátů Bartoš, ten známý antifák, tak ten počítá s tím, že vyhrají ty volby. A protože podle té Dontově metody vítěz bere největší počet jiných mandátů, no tak Piráti z toho moc velikou radost nemají. Takže teď už v současné době v kuloárech probíhají jednání, jak do toho nového zákona, který se musí přijmout, aby se konaly volby, tak jak do toho nového zákona implementují zase nějakou výhodu pro vítěznou stranu. Ten zákon byl podle vyjádření ústavního soudu toho zpravodaje pana Filipa, tak ten byl, protože byl, ta Dontova metoda je nespravedlivá a byla tam daná proto, že různé kraje mají různé obyvatelstvo, počet obyvatel. Takže třeba takový Karlovarský kraj, tak ten má mnohem méně obyvatel, tudíž je tam potřeba na mandát získat mnohem víc hlasů, než tam, kde je ten lidnatější, jo, třeba Středočeský kraj a tak dále. Byla to snaha tehdy o nějaké narovnání těchto rozdílů. Na druhou stranu nechal ústavní soud v platnosti onech 14 volebních okrsků, tedy 14 krajů, takže z toho zase vyšel takový zmetek. A ten teprve budou muset nějak ty poslanci upravit. Pokud mám informace z SPD, tak SPD by na tom byla v podstatě stejně. Ty by měli podle současných preferencí, zase jsou ty preference ponížené, známe ČSSD a Pirátům se to navyšuje podle toho, která organizace to dělá, SPD jako vlastenecké straně se to ponižuje, ale podle těch 9-10% by na tom byli v podstatě stejně, měli by o jednoho poslance víc než před 4 lety.
Takže uvidíme, jak to bude. Já se o tom chci bavit tento týden s Tomiem Okamurou, pokud nebude, zase se něco nebude dít ve sněmovně, protože ve čtvrtek jsou interpelace a tam být nemusí, takže slíbil, že tady bude, no uvidíme, jestli mu to vyjde. Teď je hektická doba, protože ten čas opravdu je velice krátký. Tak další věc, která mě na tom velice zarazila, tak je, že se jako houby po dešti objevují nově vznikající partaje, strany a hnutí, které by chtěly usilovat o 5% a vstup do sněmovny. Já jsem slyšel názor, že mají šanci docela ty hospočtí, ten chcípl pes, protože by prej mohli přijít a volit je lidi, těch 40% v průměru, 35-40% lidí, kteří zásadně nechodí k volbám, takže by jim mohli jít dát hodit hlas. Já jsem přesvědčen, možná, že se mýlím, ale já jsem přesvědčen o tom, a vidím to od poloviny 90. let, že těch zhruba 45-40% lidí zásadně k volbám nechodí, a to nikdy. Osobně znám lidi, kteří od roku 90, kdy byli naposledy u voleb, když tehdy kandidovalo ještě Občanské fórum, tam bylo přes 80% účast, tak od té doby, že nebyli u voleb a že k volbám chodit nebudou. Takže já jsem přesvědčen, že těch 40%, říkám přibližně 40% lidí, kteří nechodí k volbám, že stejně žádná ta partaj k volbám nedonutí jít. To jsou lidi, kteří tvrdí a jsou na to mnozí hrdí, můj hlas ti hajzli celých 30 let nedostali. Další, který je, a budu o tom mluvit zítra s panem Kollerem, to je, že se jako vlastenecká strana stváří přísaha pana Šlachty. My víme o tom, že pan Šlachta, stejně jako paní Bradáčová, si jezdí pro notičky do Langley, stejně jako tam do CIA, to je sídlo CIA, stejně jako si tam jezdí pan šéf BIS Koudelka, dostal tam cenu nějakou, vyznamenání, stejně jako si tam jezdil pan, no a jezdí stále pan Bělobrádek, i když už předsedou není, tedy lidovců. A je naprosto směšné, že tento člověk, který stojí, jeho úřad stojí za tím, za pronásledováním vlasteneckých stran, takže tento člověk, a to bylo vyloženě protiprávní politická objednávka, tam se nedělo vůbec nic protizákonného, tak tento člověk, že chce odhalovat korupci, to je to samé, jako kdybyste věřili tomu, že pes se stane vegetariánem. Takže ani tomu nedávám šance. Nedávám šance ani tomu Volnému bloku, nebo jak se to jmenuje, protože tam se obávám, že ještě předtím, než se budou odevzdávat kandidátky, takže se tam ty různé strany, které se tam vecpaly, takže se tam pohádají jako psi o kost, hozenou do kostela, jak zní klasika. Protože jsem slyšel, že tam je větší řádka z těch menších stran a pochybuji, že by ti předsedové těch menších stran nechtěli být na voleném místě. Já jsem přesvědčen o tom, že tohleto uskupení vzniklo jenom proto, aby se pan Volný do toho parlamentu dostala, že bude jedničkou, a neumím si představit paní Vítovou, která by nebyla třeba na nevolitelném místě. A pokud by se i dostali do parlamentu přes 5%, čemuž nevěřím, tomu nevěřím, tak by tam potom v podstatě ty lidi, kteří jsou na třetím, čtvrtém místě, neměli šanci. Takže já jsem ještě přesvědčený, že se před tím, než budou kandidátky sestavit, že se tam pohádají. A oni se už hádají teďka ODS a topáci, ODSákům se nelíbí, že by měla být volební lídrni ta
Pekarová Adamová, nebo Adamová Pekarová, nebo jak se to vlastně říká, já, mě fascinují tyhle ty dvoje jména. Já když slyším, nebo někdy jsem slyšel vyjádřování a myšlení této dámy, tak ona to ani není dáma. Ale této ženy, tak si říkám, Ježíši Kriste, co tahle ta ženská v politice chce dělat, to nevím. A takže tam se jim to nelíbí, tak se taky pohádají. Ono i mezi Stanem a Piráty, tak tam se proslechly taky nějaké rozmíšky, především kvůli Pirátu Hřibovi, Satanovi a toho, co dělá v Praze. Co se týče Pirátů, tak jejich heslo před minulými volbami znělo, a všichni si ho pamatujete, puste nás na ně. Mělo to znamenat, jako my jim tam uděláme vítr. Jo, udělali vítr. Podívejte se, jak si obsadili všechny pašalíky v Praze svými kamarádičky, známými, příbuznými a drancujou rozpočet Prahy, jak praví Piráti. Pan primátor má mnohem víc placených poradců, celou armádu placených poradců, nežli měla předtím Krnáčová s ANO. A to jsme si mysleli, že už horší primátor být nemůže. Mýlil jsem se, když jsem to říkal, může a je. Takže tam už to pnutí je taky takové jaksi. A nehledě na to, že koalice v současné době, kdy jsou zrušeny ony kvóra, to znamená pro jednotlivou stranu 5%, pro dvou koalici z každé strany 5 je 10, trojkoalice 15%, tak když toto je zrušené ústavním soudem, tak v podstatě ty koalice ztratily smysl. Uvidíme, jak to všechno dopadne, a já jsem přesvědčen o tom, že teď budou politici jednat, až se jim bude z hlav kouřit, protože ty scénáře, kdyby se nedohodli a neodsouhlasili nějakou novelu toho volebního zákona, a znova opakuji, ten volební zákon zrušil ústavní soud, ale není potřeba 3/5 většina pro přijetí tohoto nového volebního zákona, ale jenom 101. A jenom jsem se doslechl, a nevím proč, že v případě, že by ten návrh sněmovny zamítl Senát, tak už ho nemůže sněmovna přehlasovat. Vím o tom, a to je to, to mám načtené, že u ústavního zákona, například ústavní zákon na právo obyvatel bránit svůj majetek se zbraní v ruce, který, aby si zachránil kůži a pašalíky a prachy, podal tehdy ministr vnitra Chovanec, tak prošlo to sněmovnou, tam to odsouhlasila ta 101, ale zamítnul to Senát, vetoval to Senát. A už se to nesmělo projednávat právě proto, že to byl ústavní zákon. Ten totiž Senát, když zamítne, tak už přesto nejede vlak. Takže nevím, když toto ústavní zákon není, proč by nejel ten vlak i přes zamítnutí Senátu. Jsem zvědav, jak to dopadne. Každopádně jsem moc zvědav, zdali se tam Piráti a podobné topácké strany a tyhle ten demoblok bude snažit propašovat to korespondenční hlasování, protože víme, jak to dopadlo v Rakousku, víme, jak dopadly volby ve Spojených státech, kde tím korespondenčním hlasováním došlo k šíleným podfukům a podvodům. Už jsem četl, že Biden je lžiprezident Spojených států, tak já doufám, že to neprojde. Další horší scénář je ten, že kdyby náhodou nebyl do určitého termínu, aby se to všechno stihlo, přijatý nový volební zákon, tak by se samozřejmě volby mohly odvolat. To by potom znamenalo, že
by se musela rozpustit sněmovna, ale vláda by nemusela podávat demisi. Protože vláda není závislá jenom na poslanecké sněmovně. Tím pádem by musela dát vláda demisi taky, pak by prezident jmenoval úřednickou vládu. Ale pokud by vláda demisi nepodala a sněmovna nebyla, tak by sněmovnu zastoupil senát. A když jsem se tohleto dozvěděl, tak jsem si říkal, tak radši přijměte ten zákon, ať jsou normální volby, protože to, co sedí teďka v senátu, tak takováhle snůška vlastizrádců tam ještě nikdy nebyla. I když senát od samého začátku byl zcela zbytečný, ale takováhle snůška, no to tam ještě nebylo. A já se nedokážu představit, že by nám v podstatě schvaloval, nebo spíš vládě neschvaloval, ani kdyby vláda chtěla přijmout zákon, že se v neděli nebude chodit do práce, tak oni budou zásadně proti tomu. Další věc ještě, kterou bych chtěl říct, která mě trochu zaujala za ten minulý týden, tak to bylo několik prohlášení pirátů, různých těch jejich pirátů, všelijakých, který znova projevili, že ničemu nerozumí. A já když jsem si uvědomil, že reálně nám hrozí, že by mohl být premiérem ten pirát Bartoš s těmi dredy, ale to má na hlavě, to je jeho věc, ale s jeho názory, tak si říkám, to by byl konec České republiky, jaký známe. Opravdu konec, když oni prosazují sdílené byty, sdílené auta, přesně to, co má ve svých programech Nový světový řád, a tohle to oni prosazují. Po internetu jste to viděli, po Facebooku běhat, jak je nemravné, aby tady chudáci migranti neměli kde bydlet, a tady v Praze bydlí babka s dětkem sami ve dvoupokojovém bytu. Takže buď budou platit strašně vysoký nájemný, jako kdyby teďka to nájemný v Praze bylo nějaký laciný, anebo si tam musí někoho vzít. No koho asi? A tohle to by nám tady mělo vládnout. To sami už hovořili o tom, že by seniori nad 70 let měli zákonem zakázáno jezdit autem. Já znám mnoho osmdesátníků, kteří jezdí svižně rychle, perfektně, mnohem lépe než ti 19-letí kluci. A když jsem se potom podíval do statistik BESIPu, to je bezpečnost silničního provozu, tak jsem tam zjistil, že nejnebezpečnější skupina řidičů, která páchá nejvíc tragických dopravních nehod, ale vůbec nejvíc nehod, tak je skupina 19 až 24. To znamená, a jsou to většinou mladíci, ty převažují nad slečnami. Je to naprosto zřejmé, že to jsou lidé, kteří mají ještě mokrý řidičák, je to 30 km a myslí si, že umějí jezdit jako Schumacher nebo Hamilton, tak ty jsou nejnebezpečnější. Senioři 65+ se na celkové nehodovosti podílejí 2,7%, což je zanedbatelné, když to spočítáte s těmi ostatními. A přesto ty piráti by chtěli ty lidi nad 70 zbavit řidičáku. Já si neumím představit, co by dělali z takových vesnic tady okolo nás, kde není v té vesnici jediný krámek, jsou tak malé, že ty Vietnamcům by se to ani nevyplatilo, a těm lidem nezbývá nic jiného, než jezdit autem nakupovat do těch větších měst, buď na Kladno nebo do Unhoště, tady okolo nás. A těm autobusem chtěl bych vidět, jak by ti seniori, já si to neumím představit, že bych jel autobusem, který tam jede dvakrát za den, nakoupit a potom tu tašku s tím nákupem vlíct domů, protože se k
teď v době koronakrize, aspoň ty lidi, kteří se chtějí chránit, tak se chodí dělat velký nákup jednou za 14 dní. 10 až 14 dní, aspoň my tak chodíme, abychom to riziko snížili na maximum. A jinak než autem bychom to neodvezli. A takových lidí, důchodců, seniorů, takových je tady po těch vesnicích hodně. Tady aspoň vidíme, proč ti piráti tohle říkají. No, chtějí tím vyřešit důchodovou reformu. Tak, a teď jsme dostávám poslední věci, bych vám chtěl říct, velice důležité, než se dáme do telefonátů a do SMSek, protože to tady dneska bude pískat, já to tam, mě se to vyplo, ten telefon, já jsem to zapomněl vynulovat. Ale chci vám říct jednu věc. Tady jsem četl někde, jo, tady to mám. Píše mi náš posluchač, že už pochopil, proč především chtějí očkovat důchodce, aby byl dostatek prostředků pro migranty, protože všechno souvisí se vším. A mám tady zobrazený oficiální stránku CDC. CDC je americký ústav, je americký centrum pro kontrolu a prevenci nemocí. A to uvádí tady, já to přeštu, over 500 deaths of following mRNA experimental injection. Takže tady, že přes 500 vyzdrojovaných, prosím vás, tenhle ten zápis je ze 6. února. Před 2 dny to vyšlo na tom centru pro to zdravotnictví. Tak už je tam evidováno 500 úmrtí, které následovala ta úmrtí po vakcinaci mRNA experimentální vakcínou. Takže ve svých datech do systému uvádí přes 500 úmrtí po vakcíně proti COVID-19 společně ale s dalšími nepříznivými účinky. Mějme ale na mysli, že jak ukazuje studie, méně jak 1% všech nepříznivých účinků se ohlašuje systémem VAERS. To je nějaký ten jejich syndrom. Takže americké centrum pro kontrolu a prevenci nemocí zaslalo další hromadu dat do systému zaznamenávající nepříznivé účinky vakcín. A ten VAERS je databáze financovaná americkou vládou, která zaznamenává případy poškození a úmrtí způsobenými vakcínami. VAERS se to píše. Takže jenom za leden 2021 je zaznamenáno 11 249 nepříznivých účinků, včetně 501 úmrtí v návaznosti na obdržení experimentálních mRNA vakcín proti covidu od firem Pfizer a Moderna. To znamená, že tyto dvě firmy, tyto vakcíny jsou velmi nebezpečné a proto taky od nich hodně států jakoby ustupuje. A tak další jsou tady ještě, je to v angličtině, tak já to budu překládat. 501 úmrtí. Od těch očkovaných je tam doživotní následky 150. Lidí, kteří musí být pod neustálou kontrolou lékařů, je 1440. Na záchrance, záchranka musela jít na 18 lidí a hospitalizovaných v současné době je 1060, 4292 je opakovaně se nacházejících lékaři, lékař jako v zařízení a
totálně je tam 14 405 postižených po té vakcinaci těmito Pfizerem a Modernou. A v podstatě je to 128,06%. Takže to je záznam z americký agentury ze 6. února. Já za to děkuju Falkovi, protože oni, i naše česká vláda dala nejdřív naočkovat 80+, no protože jsou to nejméně obranně schopní pokusní králíci. Ti mladší se budou bránit, ti staří podepíší vše a nechají to do sebe píchnout. A když by náhodou umřeli, no tak umřeli ne kvůli té vakcíně, ale kvůli věku a kvůli dalším nemocem. Takže já nebudu nikomu radit nebo nabádat, sám za sebe říkám, já se očkovat nedám. Tak, vážení přátelé, a teď můžete teprve volat. A teď můžete i psát další SMSky. Beru si, zapínám tady telefon. Ono to tady bude dneska. Aha. Proto mi tady dostal jsem SMSku, že mi tam něco brčí, už jsem to zjistil. Tak jdu na první SMSku. Dotazem. Pravý kanál bručí. No. Už jsem zjistil, čím to bylo, když jsem si vzal sluchátka. Další SMSka. A něco vám ruší zvuk hodně. Poslal jsem příspěvek a vrátil se mi, že účet neexistuje. Hezký den. Asi jste tam napsal špatně zadané číslo, protože příspěvky od vás, posluchačů, nám chodí úplně bez problému. Takže se podívejte, jestli jste zadal správné číslo účtu. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapala. Chtěl bych vám dát tip na hosta, ekonoma pana Miroslava Ševčíka. I když přízně z Trikolory, ale nebojí se říci svůj názor a dobře se poslouchá. Myslím, že by to byl výborný pořad. Děkuji za odpověď, zdraví Pavlína Střince. Pavlíno, nebyl. Nebyl by to dobrý pořad. Z mé strany by to nebyl dobrý. Já pana Ševčíka znám. Dlouho už ho znám. A protože znám i jeho názory, se kterými se velice lišíme, tak by to byl kontroverzní pořad. Takže pana Ševčíka určitě zvát nebudu. Právě protože ho znám. Tak to jsou všechny SMSky, které tady byly. Tak já doufám, že se pochlapíte a zavoláte, anebo pošlete další SMSky. Já jsem dneska, posledně jsem po dvakráté měl plno tady informací, plno řečí a nedostalo se na všechny. Dneska máte příležitost, protože jsem tady neměl připravený žádný další referát a zase se neděje nic z vaší strany. Takže tady zase mi tady píše, tak jo, ten člověk, který mám volám, vám asi chtěl říct, že v tu dobu bylo vysíláno frekvenci 50 Hz, to nemusel být idiot, teď je vysílání v pořádku. Ano, protože se mi tady stalo něco, co vůbec jsem nepočítal, a zapomněl jsem si dát nabít telefon, on se mi vybil, já jsem si ho nabil, ale on se nějak úplně zbláznil. A když ho zapnu do ty nabíječky, tak ono to takhle dělá, že se to tady ruší. Tak špatně zastrčený konektor to nebyl, už jsem to teďka, to je další mail. Tady píše... Vážený pane Kapole, píši vám ohledně jednoho podnětu.
Na facebookové stránce europoslance MUDr. Ivana Davida jsem zaregistroval jedno video natočené spolu s panem Okamurou. Má to název Evropský zatykač. Jako váš posluchač bych byl rád, kdybyste toto téma s panem doktorem Davidem ve vašem pořadu podrobněji probrali, až zase bude vaším hostem. Považuji tuto věc za eurofašistické zvěrstvo a něco snad dosud nepředstavitelného. Pan posluchač Jiří. Pane posluchači, já mám v plánu tento týden se domluvit na příští týden právě s panem doktorem Davidem a jedno z témat, který jsem měl připravený, byl právě onen návrh na ten eurozatykač. Je to v podstatě neskutečné svinstvo. Neskutečné svinstvo z jednoho prostého důvodu. Vemte si, že třeba tady napíšete v České republice na Facebook něco proti paní Merkelové. Německý soud, nebo paní Merkelové se to nebude líbit, německý soud vás v nepřítomnosti bude chtít odsoudit anebo na vás vydá eurozatykač a přijede vás zatknout německá policie. Ne, že by zatýkala přímo vás, nebo toho, kdo to tam bude, takhle se neusíve vyjadřovat, ale německá policie požádá českou policii, česká policie vás zatkne, předá vás Němcům a v německé policie si vás odveze do svých zařízení vězeňských a tam budete do té doby, než proběhne soud v Německu za to, že jste tam nikdy v životě ani nemuseli být, jenom že jste něco vyjádřil na Facebooku. Takhle si představují v Evropské komisi, to znamená německé, protože Evropská komise dělá všechno, co chtějí Němci, takhle si představují to rovné právo v tom evropském společném prostoru. Je to něco strašného, budu chtít o tom hovořit samozřejmě, takže děkuju panu Jiřímu. Já jsem to taky viděl, to viděl. Tak další tady mám. Jo a ještě tady jedno. Napsal mi náš posluchač Mirek Suchopár. Znáte ho moc dobře. On býval hodně dlouho, pracoval v Německu jako kuchař, jako šéfkuchař ve Freiburgu a kvůli koronaviru se ten hotel musel zavřít. A on mi napsal, že se to dočetl někde, že by tady měl být 28. srpna nějaký sraz sudetoněmeckého landsmannschaftu. A takže já přečtu to, co mi napsal. Jenom to řeknu. Neví, jestli je to teda pravda, a proto pan Suchopár oslovil všechny, jednak sudeťáky, s tím, že by rád na tu akci přijel a zda by mi mohli potvrdit, jestli je to skutečnost. Konzulát a starosta Berlína. Tam jsem se ptal, zda mají povědomí o chystané akci. Jak říkám, přece to někdo musí schválit a povolit. Tak bylo to v podstatě o tom, že už si udělali sraz v Plzni 2016 a bylo tam několik lektorů z vysoké školy v Brně, jo, takže tak dále a tak dále. Tak každopádně se ptal i na starosty Berlína, ten mu odepsal a píše mu tam, momentiček, je to, že o tom nevědí, něco v tom smyslu. Tak uvidíme, jestli je to pravda, měli bychom se na to zase soustředit, abychom tady se snažili zabránit srazu sudeťáků v Praze. Protože pokud
by tady ten sraz sudetoněmeckého Landsmannschaftu se v Praze toho 28. srpna konal, tak je to výsměch všem 360 tisícům obětí německé okupace a druhé světové války. Já budu o tom hovořit s politiky, budu o tom hovořit s aktivisty. Měli bychom se dopídit, zdali to není fake, zdali je to pravda. A moc děkuju panu Mirkovi, že se o to stará, a díky za informace, která nám k tomu dává. Protože to by opravdu už bylo naprosto zřetelné, že se stáváme zase německým protektorátem. To je to též, jako kdyby si pohrobci Henleina chtěli udělat v Praze svůj sjezd, vzpomínkovou akci Triznu za Freikorps Ordnery Henleina Hitlera. Každopádně dějiny se otáčejí a víte, co je nejhorší? Já jsem četl článek o tom, byl to článek, který se zabýval druhou světovou válkou, a četl jsem tam potom vyjádření lidí. Strašlivá spousta příspěvků, já jsem je nedočet všechny, bylo jich tam hodně, ale strašlivá spousta příspěvků vyzněla v tom smyslu, že ty lidé, ty pisatelé těch příspěvků, té diskuzi, mají totálně vymité mozky, protože tam jak hlupáci opakovali do nekonečna, že se domluvili Němci s Rusy, tedy se Sovětským svazem, a společně napadli v září Polsko. Kdyby se trošičku zajímali, zjistili by, a dá se to zjistit na internetu, že to bylo úplně jinak. Že ti Rusové si už tam za prvé nebyla polská vláda, za druhé tam už nebyla, už tam nebyla polská armáda, ta už byla rozbitá. Takže tam se nasouvala do toho prostoru východního Polska německá armáda. A proto tam přišli Rusové, obsadili to území na takzvané Kurzonově linii, což byly hranice, které stanovil francouzský generál Curzon po první světové válce, když se tam Poláci chtěli dostat tak, jako obsadili při občanské válce v Rusku, kde to tam nikdo neměl bránit, tak obsadili ruské území, zabrali Lvov a zabrali tam ohromné území. A Rusové si v tom září 39 obsadili přesně podle této Curzonovy linie svoje vlastní území. Jeden z těch posluchačů nebo čtenářů tam dával fotku, že se tam setkali ruské a německé, důstojníci ruské a německé armády. No bodej by ne, že tam Poláci už byli poraženi a už to obsazovali Němci. Tak jim Rusové museli říct, protože v té době platil pakt Molotov-Ribbentrop, aby se Němci laskavě stáhli, že tohleto území je jejich. Samozřejmě vydrželo to roka tři čtvrtě a pak tam Němci stejně vlítli. Ale mě zarazila jiná věc, vážení. Mě zarazilo, kolik lidí věří tomu otáčení historie, kolik lidí věří těm žbleptům mainstreamu, který lže, a kolik lidí není schopno si zjistit pravdu. Je to něco příšerného. Já jsem totéž četl při jednom takovém obyčejném článečku o Janu Žižkovi. No já jsem z toho byl totálně špatný, jak tam ti diskutující přesně ve znění mainstreamu, sluníčkářů, multikultivítačů a všech těch zrádců vlasti, jak tam na toho Žižku útočili. Přitom vůbec jim asi neříká nic středověké právo šlechticů
a to je opovězení nepřátelství. Jestliže Rožmberkové vypálili kvůli území malou dřevěnou tvrz Trocnov, kde žili rodiče Jana Žižky, a Jan Žižka se zachránil jenom náhodou, jinak by ho zabili, tak samozřejmě potom jim opověděl nepřátelství. To znamená, že jim mohl škodit a napadat jejich, zase se tomu říkalo, zboží, města, vesnice, hrady, které patřily Rožmberkům. Proč myslíte, že ho potom nechal udělat strážného nebo velitele brány Pražského hradu král Václav IV.? No, protože věděl, že Jan Žižka neudělal nic, co by odporovalo tehdejšímu právu. Protože on nikdy nepřepadal kupecké karavany, ale jenom ty karavany, ty vozy patřící Rožmberkům. A když si přečtete překlady těch opovědných vyhlášení, to znamená toho zákona, vyhlášení nepřátelství, to bylo v podstatě, tomu se říkalo opovědět nepřátelství, tak tam to bylo takhle vyjmenované. A ti lidé tam, no já jsem si říkal, to snad až není pravda. Totéž o Janu Husovi. Je mi smutno z toho, že i tito lidé se narodili v České republice a mají ve své občance napsanou českou státní příslušnost. Protože to, aby takhle zvraceli na historii své země, to se opravdu hned tak nevidí. Tak teď doufám, že už to tady nevrčí. Tak se podíváme na další SMS. Zdravím do studia. Pane Kapale, co říkáte na to, že naše děti chtějí testovat, aby mohly do školy, a nutit je dusit celý den sedět v rouškách? Proč zdravé děti testovat? To mi rozum nebere. Děkuji, Hana z Jižních Čech. No, já jsem to taky dneska, paní Hano, četl, že pan ministr Bratný, nad kterým se strašlivě kymácí židle, už je prej vyhlídnutý nějaký nový ministr zdravotnictví, ale je to nějaký epidemiolog nebo něco takového, ale neví se, jestli to přijme. Tak on přišel s tím, že by se mohlo od 1. března děti vrátit do školy s tím, že budou muset mít ty roušky nesmyslné, a hlavně, že se bude muset všichni ty děti testovat, ale kloktáním. To znamená, že oni by po příchodu do školy dostali nějakou tu testovací látku a museli by to se vykloktat a vyplivnout to do té nádoby, do té zkumavky, tam si dát svoje jméno, a to by se dávalo na ty testy, jestli nejsou nakažené nebo jsou nakažené. Takže tam je, proti tomu já bych nic neměl, paní Hano, protože to šťourání v nose úplně až nahoru, pomalu do mozku, tak to je nepříjemné, dokonce jsou popsány případy, kdy tam došlo k zdravotnímu poškození a tak dále. Ale co se týče toho kloktání, tak to není bolestivé, není to nic proti ničemu. Horší je to s těma rouškama, protože já jsem četl takovou zprávu, že pokud by děti nosily ty roušky ve škole, takže by v nich měli sedět maximálně hodinu, pak by museli sundat tu roušku a vzít si jinou, protože ta rouška za tu hodinu by byla provlhlá od dechu a oni by potom v podstatě za prvé měli menší přísun kyslíku do mozku, to je celkem jasný, ale hlavně výdechováním se tělo zbavuje škodlivých látek. A tím, že by celý den dýchali zpátky to, co vyloučili dechem, co by se zachytilo na těch rouškách, tak by bylo ještě horší, než kdyby ty roušky neměly. Já nevím, tak bych nechal ty děti otestovat a ty, kteří by měli, byli nakaženy, protože děti jsou přenašeči, říká se tomu sentinely. Jo, zase vymyslej nové slovo, že jsou sentinely, to jsou přenašeči. Tak ty bych samozřejmě poslal domů, do karantény.
to je celkem jasné, ale ty zdraví, zdravé děti, na co by nosili ty roušky? Paní Hano, tady se dělají, víte, já dovím jednu věc, ty roušky moc nepomáhají, ale je to jediná viditelná věc, kterou vláda má, aby ukázala, jak se snaží bojovat proti tomu koronaviru. S tím, že nutí lidi nosit roušky. Před minulý týden se vedla diskuze, že ty roušky jsou nedostatečující, že lidi si je jednorázové roušky berou třeba třikrát, čtyřikrát, pětkrát a že by měli všichni nosit ti lidé v těch obchodech a na veřejných místech, která jsou otevřená, že by měli nosit ten FFP2, nebo jak se to jmenuje, ten respirátor. Zjistilo se, že ty respirátory výdechové, které se hodně prosazovaly zpočátku na jaře, že jsou úplně na nic, protože jakmile vydecháte dovnitř a zase to vypouštíte ven, no tak ten koronavirus je tak mrňavý, že projde ven a jako kdybyste to vůbec neměli. Takže jsou ty respirátory to FFP2 a chtěli to udělat povinně. No jo, jenomže oni to spočítali ekonomové, že čtyřčlenná rodina, jejíž tam jsou dvě děti a dva dospělí, kteří oba pracují a ty děti chodí do školy, takže by na ty roušky, na ty respirátory, aby byly správně nošené, to znamená jeden den, že by potřebovali dalších 9 000 korun. Takže málo která rodina s dvouma dětma by si tohle mohla dovolit a to už ani nemluvím o důchodcích, kteří mnozí z nich dneska, jak všechno se zdražuje, tak sotva vyjdou a bude to ještě horší. A to jste jistě všichni, kdo jste chodili nakoupit, tak se zjistili, jak ty ceny neustále týden od týdne rostou a rostou. A já jsem četl, že se dá čekat opravdu velké zdražení. Jo a ještě jednu informaci, to, kterou jsem vám chtěl říct. Já jsem se dneska dočetl, že v loni, myslím, že začátkem prosince, Švédsko slavnostně odstavilo jadernou elektrárnu, protože mělo elektřiny nadbytek. A má obnovitelné zdroje. A sakra. Ona teďka najednou urazila tvrdá zima, ono najednou je zataženo, ono najednou zase až tak nefouká a Švédsko je náhle bez elektriky. Takže se už určité čtvrti ve velkých městech postupně vypínají a švédská vláda zakázala, ona nemůže to zakázat, že to nemůže jako zkontrolovat, ale požádala lidi, aby přestali luxovat, protože zjistili, že lux bere hodně elektriky. A protože mají Švédové po odstavení té jaderné elektrárny nedostatek elektřiny, hlavně teď v zimě, kdy se s ní i topí a udrželi tam tvrdé mrazy, ale ve Švédsku je to normální, tak si představte, že otevřou, aby nahradili tu chybějící elektřinu, otevřou už předtím odstavenou naftovou elektrárnu. Tak oni odstavili jadernou elektrárnu, která je nejekologičtější, když nepočítáme ten jaderný odpad, samozřejmě, ale ten jaderný odpad se dá ukládat do starých, vytěžených, opuštěných dolů v takových schránkách, které vydržejí 1000 let bez toho, aby propouštěli a ten radioaktivní odpad by přestal za těch 1000 let radioaktivní. Tak oni to zavřeli a teď budou otevírat naftovou elektrárnu. Ta je ještě horší nežli uhelné elektrárny. A já jsem jenom, vážení přátelé, zvědav, jak to ta bláznivá Evropa bude řešit, až zakáže všem členským zemím používat uhelné elektrárny a jaderné elektrárny. A jediné,
co povolí, tak jsou ty paroplynové elektrárny. Ale za prvé to je taky plyn fosilního původu, za druhý i paroplynová elektrárna vypouští emise škodlivé a nevypouští je zrovna malé, takže dobře odsířená a ošetřená uhelná elektrárna nevypouští o nic horšího než tahle paroplynová. Takže jsem zvědav, kdy se začne v Evropě ta elektrika vypínat. Četl jsem prohlášení nějakého švédského vědce, který řekl, že švédská vláda švédský lid vrhla o 150 let dozadu, protože budou bez elektřiny. A teď si vemte, že lidé, kteří tam si sedli na lep těm, že elektriky nadbytek a udělali si elektrický topení, tak ty budou mrznout, protože zkrátka elektrika nebude. Tohle to je všechno výsledek toho šíleného nesmyslu, jako je zelený úděl. A já jsem přesvědčen o tom, že tihleti lidi, kteří dneska vládnou Evropské unii, takže jsou tak zaplacení, aby zničili tu Evropu, a oni to dělají. Že se divím, že ty Evropani, kterých je 550 milionů, že je nevypráskají koštite a klacky pryč. Protože to, co se děje, to je neskutečný. Tak, paní Hano, ještě k vašemu tomu, taky mi nerozum nebere to, proč by měli zdraví lidé nosit roušky. Navíc mi není docela jasné ještě jedna věc před přestávkou. A to, jestliže ta vakcína je tak úžasná, jak se nám snaží namluvit, a teď Pfizer, Moderna a dokonce tady bude i ten, by měla sem přijít i ta AstraZeneca a dokonce už se začínaly objevovat hlášky, že snad bychom mohli nakupovat i ruský Sputnik V. Tak proč tedy by ti lidé měli nosit roušky, měli by být lockdown, když jsou vakcinovaní? No, protože ta vakcína totiž nezavírá. Paní doktorka Peková nám to říkala už na jaře. Je mi líto, že k nám nechce. Asi se bojí. A já si nedivím, že ten virus jarní do Vánoc zmizne. On zmizel. On přišel na podzim úplně jiný typ toho viru. Někdo ho vypustil nějak sem. Nevím, jak se rozšířil. Ten už taky zmutoval a ztratil tu sílu. A tak sem šoupli ten třetí typ viru. A to už je tady ten připravený, ten jihoafrický, to je čtvrtý typ viru. Tenhle ten je britský, se tomu říká. A Bill Gates už varoval lidstvo, že přijde další vlna mnohem horšího a smrtelnějšího viru. A už to má asi vyrobený a jenom čeká, jakým způsobem to rozptýlit mezi lidi. Takže ty vakcíny, podle mého názoru, které cpou do lidí, tak jsou na tenhle druhý a třetí typ neúčinné, protože jsou dělaný na ten první typ. A obávám se, že to bude naprosto stejná písnička jako při očkování proti chřipce. Já už jsem o tom tady hovořil, protože oni ti vědci počítačovými modely předpokládají, jakým způsobem se ta chřipka toho kterého roku zmutuje, změní na příští rok a podle toho dělají vakcínu. Ale trefí se jenom ve 13%. To znamená, že ti lidé, co si nechávají píchat injekci proti chřipce, tak si nechávají píchat injekci proti chřipce, která už byla, ale neochrání je to proti chřipce, která teprve bude. A s tím koronavirem to bude totéž. Všechny ty vakcíny jsou na ty typy, které tady byly. A jestliže nás budou neustále zásobovat dalšími a dalšími,
No tak to bude nekonečná písnička, nekonečný příběh, jako je to s očkováním proti chřipce. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku a se vrátím vašim SMS-kám a můžete i volat. Tak pustíme si pár písniček a ve čtvrt na devět se budu těšit na slyšenou. Tak jsem tady svátky a rovnou jdu na SMSky. Je jich tady hodně, takže uvidíme. Tak zdravím, pane Kapale, a co Sputnik? Ním byste se nedal očkovat? V Rusku to napíchali povinně do celé armády. Marek od Pardubek. Pane Marku, nedal. A řeknu vám proč. I když ruský Sputnik V byl vyroben na nějakém základě dalšího testování, tak stejně byl vyroben na typ koronaviru, který tady už není. A proto považuji jakékoliv očkování touto vakcínou za zbytečné, protože mi nebude chránit před tím novým typem viru. Podívejte se, na jaře byli lidi nemocní. Vědci tvrdili, že 3,5 roku imunita. Ale najednou se objevili na podzim lidi, kteří během té své imunity dostali ten koronáč znova, ten covid. Protože to je jiný typ. A proč myslíte, že ten Pfizer a AstraZeneca pozdrželi ty vakcinace? Protože na ten nový typ jsou neúčinné. Dokonce jsem někde četl, že jsou účinné snad jenom ze 20 až 30%. To platí o Sputniku. Takže ne. Já osobně věřím panu profesoru Beranovi, že je lepší si sehnat v Polsku ten Isoprinosin nebo Neosin Forte nebo další ty léky na zvyšování imunity a preventivně to používat, užívat. On tam říkal v tom videu, že by se to mělo jíst 500, to znamená, jestli tam je tam forte 1000, tak půlka ráno, půlka večer, týden. Pak 3 neděle pauza a zase. A měla by se ta imunita zvýšit natolik, že by ten covid neměl zaútočit. A pokud by ho přece jenom člověk dostal, pak se to dávkuje 3x 1000, 1000x 3x denně, hned při prvních příležitostech. A od vás, našich posluchačů, vím, že když to takhle dělali, takže ten covid měl zaprvé krátkou dobu působnosti, teda onemocnění, a lehší průběh. Tomu věřím víc než té vakcinaci. Včetně Sputniku. A já jsem o tom hovořil, já jsem přesvědčen o tom, že ta vakcína bude naprosto stejná jako na chřipku. Já jsem jako starší člověk se před lety nechával očkovat 2x proti chřipce a stejně se mi dostala a vždycky byla ošklivá, tak jsem se přestal očkovat a pak jsem dlouho tu chřipku nedostal, až se mi dostal potom asi po 10 letech znova bez očkování. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Já vás neslyším. Já vás neslyším. No, mě to tady nějak nefunguje. Co se to s tím stalo? No počkejte chvilku, vydržte chviličku, já tady něco zkusím udělat. Tak teďka povídejte. Není to slyšet. Tak je mi líto, musím ten telefon nějak opravit, musíte psát SMSky, volat se nebude dát možnost, protože já to neslyším. Takže zkusím ještě jednu věc, ono to nějak...
No, když to zapojím, tak to tady bručí, no. Takže musím to nějak upravit potom, teďka jenom SMSky bude vybrat. Tak když tak píšte, prosím, SMSky. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Pane Kapale, teď jsem četl, že Tomio Okamura se musí podle rozhodnutí obvodního soudu omluvit Tomáši Zdechovskému kvůli tomu, že lhal. Prý kvůli tomu, že Tomio lhal o tom, že Zdechovský a Pavel Svoboda hlasovali pro uvalení sankcí na ČR za nepřijímání uprchlíků. Na Facebooku je o tom celkem hutná diskuze, článek vyšel na iDnes. Zdraví Michal Zavlíčkova Brodu. Já jsem to četl, pane Michale, nevím o tom nic podrobnosti, tak počítám s tím, že se na to tenhle ten týden, pokud se sem ve čtvrtek dostane Tomio, když nebude muset být ve sněmovně, tak se ho na to zeptám, samozřejmě. Uvidíme. A je to celkem jasné, že se do něj pustili, protože musíme si uvědomit, že preference SPD stoupají, když se snaží to ponižovat jako obvykle a mají z nich strach, takže můžeme čekat, že se ty útoky budou zvyšovat. No a pan Zdechovský několikrát hlasoval, teď už my to víme od pana Davida, který tam dává to hlasování často, takže uvidíme, co na to řekne Tomio. Já jsem se s ním o tom nebavil, takže nevím. Dobrý večer. Sraz sudeťáků v Praze nebo jinde v České republice je hrůza. Ochota mnohých příslušovačů ke zrušení Benešových dekretů je ještě horší. Děda jako mladý četník sloužil v Kadani a s babičkou utíkali po Mnichovu jen z uzlíčky. Byli ve združení vyhnaných ze Sudet až do smrti. Měli za období války nejvyšší odbojářské ocenění, takzvaný 255. Kam dospěla tato země? Tak a teď se mi to... Kam dospěla tato země, by je zabilo a pokud ne, byli by v odboji opět. Tak to je poznámka. Díky za vysílání, Jirka z Pardubic. Já jsem tam o tom sjezdu těch sudeťáků neřekl tu podstatnou věc. Oni opravdu chtějí zrušit Benešovy dekrety. A nejenom sudeťáci to chtějí dlouho posled, ale oni se do toho dostali i Maďaři a ty chtějí zrušit ty, byli to dva nějaký poslanci, nebo co to bylo, ty to chtějí zrušit taky. Každopádně se vůbec nebere v potaz to, že prezident Václav Klaus podepsal Lisabonskou smlouvu jenom pod podmínkou, že Benešovy dekrety jako výsledek jednání vítězných mocností v postupimi nebudou nikdy zrušeny. Tak vidíte aspoň, jak Evropská unie to přislíbila tehdy a jak na to kašle. Tak uvidíme, ale proti sudeťákům a proti jejich srazu musíme bojovat a Benešovy dekrety musíme bránit, jak to jen půjde. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Když se bavíte o absurdnostech covidové hysterie, tak bych chtěl znát váš názor na to heslo Moje rouška chrání tebe a tvoje mě. Já celou dobu pátrám po odpovědi, jak to teda funguje. Rouška dokonce vyrobená po domácku má jednostranný filtr. Proč si tedy tu roušku ti dotyční? Tady mi někdo volá, prosím vás, nevolejte mi, telefon mi nefunguje. No. Slyšíte mě? Ano, slyším. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Takže tomu, tak to nefungoval telefon asi tomu pánovi, co volal předešle. Takže povídejte, pane Václave, dobrý ano. Večer. Dobrý večer. Já jsem myslel, že ten skok. Já jsem se chtěl jenom tak nějak zeptat, jestli jste nějak sledoval televizi Mystery v sobotu. Ne. A bylo okolo 11 hodiny. Ne, nesledoval. Takhle, chtěl bych upozornit, vy máte takový ten rozhovor s panem Skálou o Stalinovi. Ano. Tam bylo někdy. A teď
kdybyste si to nějak přehrál, nebo já nevím, jestli to bylo tak sprostý, že v životě tého Stalinovi celkově a závěr byl úplně, úplně senzační. Stalin byl při tom vítězství v Berlíně s těma spojeneckýma mocnostma velmi zasmušilej a prý proto, protože chtěl okamžitě útočit na západ. Chtěl prostě pokračovat ve válce a ono se mu to nějak nepovedlo. To bylo přesně naopak. Tady aspoň, pane Václave, vidíte, jak se otáčí historie. Já to vím. Ale takhle to tam bylo. Teda celkově ta revolucionáři a celá ta od toho 5. roku 1905 až do té říjnové revoluce byl tak zkreslen a prostě to je šílen. Doopravdy to, co tam nakydali, to byl hnoj. Hlejte, já vám, pane Václave, řeknu asi jednu věc. Možná, že se ještě dožijeme toho, že budeme slyšet, že vlastně Adolf Hitler byl pašák, protože bojoval proti komunismu v Sovětském svazu. Ano, jo? Takže takhle se otáčí historie. Ano, teď už jsem čet na Hovinkách ze Seznamu, že vlastně Němci žádají omluvovat Rusů, jak prostě krutě zacházeli s těma, jak tam stříleli Němce a jak proti ním zacházeli. Ne, že vlastně se z západních těch armád se téměř všichni vrátili domů, který byli za zajateckým táboře, ale kolik nechali ne zemřít, ale chcítnout sovětských lidí. No ono taky na to v těch západních zemích, tam ty Němci nevyvraždili. Zkuste se podívat na ten mysterii. Já se na to nebudu, pane Václave, nebudu dívat. Se díváte na to, ne. Já se na to dívat nebudu. CS teda. Nebudu se na to dívat, protože by jsem si zvednul tlak. Je to šílen. A pravděpodobně na to budou reagovat idioti při tom rozhovoru s panem Skálou. Díky, naschledanou. Já to poslouchat určitě nebudu, protože já takovýhle cánci, právě protože mám doklady, podklady, materiály, takže já takovýhle cánci neposlouchám. Takže o těch rouškách tedy. Jak to je s těma rouškama? Paní doktorka Peková mi to vysvětlovala tak, že ty roušky jsou tady dobré, když člověk je nakažen tím covidem, tak začne kašlat. V první řadě začne kašlat. A při tom kašli vylítávají ty, ona tomu říkala kanonáda, ty kapénky plný těch virů, koronavirů, toho covidu, ty kapénky vylétávají strašlivou rychlostí. Dokonce při kašli se říká, že až 60-kilometrovou rychlostí do velké vzdálenosti vylétávají při tom kašli. A tuto kanonádu těch virů covidu, ta rouška zastaví. Pak nejhorší to je při normálním mluvení, kdy vychází z těch úst ten aerosol, který, tak ta pára, jako bych řekl, která obsahuje ty viry taky. A záleží na tom, jak ta rouška je nasazená a tam v podstatě to zachycuje už jenom malou část. Nejvíc to je proti té kanonádě, říkala paní doktorka. Takže ano, ta rouška nechrání mě, ale chrání toho druhého, protože pokud jsem nakažen, tak ty nejhorší, nejsilnější viry v těch kapénkách u kašle zachytne ta rouška. Ale jinak u zdravých lidí, když si se potkáte v obchodě zdravý člověk vedle zdravého člověka, tak ty roušky jsou úplně na nic. My jsme teďka nedávno, jsem byl v obchodě a s hrůzou jsem zjistil, že většina těch zaměstnanců Teska tam chodilo s rouškama pod nosem
a dejchali nosem. Jo, já jsem na to dával schválně pozor, takže jsem tam viděl zaměstnance, kteří to měli pečlivě ty roušky nasazený přes nos, ale mnoho jich tam bylo, že to nosili pod nosem. Je to proto, že se v tom být celý den je strašný. Takže asi takhle. Tak jdeme dál. Další SMS-ku. Dobrý den, myslím si, že lidé, kteří poslouchají alternativu, žijí v určité bublině. Je třeba diskutovat v reálu s jinými občany a pochopit, že velká část občanstva bezmyšlenkovitě papouškuje mainstreamové názory. To jsou potom ty nesmyslné diskuze a volební výsledky. Pokud byste někdy pozval do rádia nějaké voliče pirátů, tak potom pořadu byste považoval spory mezi alternativou za naprosto malicherné, píše Jiří. Tady je ještě jeden. Dobrý den, na mainstreamu myslím, že si to byla prima odvysílili ty teorii o tom, že vir je umělý a záměrně vypouštění, dali tam i vyjádření paní doktorky Pekové. Zároveň ale ukázali několik reakcí jiných televizně známých osob typu doktora Kupka a ti ji tam velmi prostě ozočili ve stylu, že je to blázen. Proto se nedivím, že paní Peková už odmítla vystupovat na veřejnosti, píše ještě Jiří. Takže pane Jiří, nejdřív k té první SMS. Víte, platí to už celá staletí, že člověk, který se nechce nechat přesvědčit o pravdě jiného, tak i kdyby ten člověk, ten druhý, ten, co mu tu pravdu chce vyjevit, mluvil jak Jan Zlatoústý, tak je to jenom házení hrachu na zeď. Ti voliči pirátů nejsou schopni a oni nechtějí ani poslouchat to, ty argumenty, které ten druhý říká. To není diskuze, to je přežvávání a každý si stojí na své straně a hlavně tyhleti vymití mladí lidé, většinou jsou to mladí lidé, ale i starší, tak ty nepřesvědčíte i sebevětším a sebe jakoby důležitějším argumentem. Tak a co se týče paní Pekové, tak prosím vás, to píše pane Jiří, americký časopis Medical Journal Magazine, nebo tak, jak nějak se to tak jmenuje, American Medical Journal, to je sice specifický specializovaný časopis pro lékaře v Americe, je to časopis uzavřený jenom pro tuto skupinu lidí, tak tam se uvádělo přesně to, co paní Peková říkala. Naopak, oni ji tam vyzvihli jako na jednu největších odbornic na koronaviry a dostali v podstatě, dospěli k tomu též závěru jako paní Peková, že ty viry, ten koronavirus, že časem zmutuje do nebezpečnosti a objeví se nový. Takže ty ostatní, kteří na ní, třeba pan doktor Kubek, tak víte, ono se říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Takže já se paní Pekový taky nedivím, protože ona není ten typ, že by se chtěla kát nějak způsobem a zjistila, že s těmito lidmi nemá cenu se hádat. Ona to má zjištěné laboratorně. Ona má podklady, výsledky laboratorního zkoušení. Ona zná ty viry. Dokonce v tom American Medical Journal psali, že paní doktorka Peková je jedním z největších odborníků na koronaviry na světě. A takový časopis by nenapsal nějaký kec. Jo, takže je to jak házení opravdu hrachu na zeď. Dok nechce slyšet pravdu, tak ji neuslyší, i kdyby ji říkal kdokoliv. Tak tam píše paní Eva na to Švédsko,
Dobrý večer, ale mají tam přece tu skvělou Grétu a ta to určitě vyřeší, Eva. No ano, ale víte, ono to v tom Švédsku opravdu nevypadá dobře, protože tam jsou lidi, hodně lidí, kteří jsou původem z Afriky a ty na ty 30-stupňové mrazy nejsou moc zvyklí a navíc, když jim nefunguje najednou topení, tak tam to bude ještě veselý. Ale zrušili tu jadernou elektrárnu. Nejhorší je, že to čeká všechny. Protože ta Evropská unie bude tlačit i na nás, abychom tu jadernou energetiku a uhelnou energetiku, abychom to zrušili. Zkrátka, jak to v tom Švédsku říkali, vrhli Švédy o 150 roků zpátky a já se bojím, aby jsme nedopadli jako Švédi. Tak tady další SMS-ka. Zdravím do studia a chci říci, že nesouhlasím s jakýmkoliv testováním dětí bez souhlasu rodičů. Je to sběr DNA, to bez souhlasu nelze, píše Renata. Tak, víte, já, abych se vám přiznal, paní Renato, já nevím přesně, jak to v tom zákoně o tom veřejném zdraví je, tak bych tady nerad říkal nějaké stanovisko, když já si nejsem jistý, jak to tam je. Normálně platí, že že člověk, který není plnoletý, tak bez souhlasu zákonného zástupce se s ním nesmí nakládat. Nijak ani s jeho sdělem. Když dáte dítě na operaci, tak za něj musíte podepisovat revers, že se s tou operací souhlasili. Jak je to s tím testováním na ten COVID, já nevím. Chtělo by to se zeptat, já to nějakým způsobem zjistím. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Šárka z Polabí. Já reaguji teď na dotaz paní posluchačky, který jste tam měli ohledně toho zákona, ohledně toho očkování dětí. Hmm. Tak já jsem teď sledovala jsem tu tiskovou konferenci, která byla s panem Blatným a s těmi ostatními a navíc ještě jsem na seznamu nešla, že by to mělo být asi tak, že dítě, které se odmítne nechat testovat nebo které rodiče nenechají testovat, takže by nemělo být puštěno do školy, ale že by mělo pokračovat v individuální výuce. Že by mělo být individuální studijní plán, ale nemělo by nárok na distanční výuku. A upřímně řečeno, neumím si jako učitelka představit, že bychom jeli prostě hodiny ve škole a pak jsme se ještě věnovali online hodinám s těmito dětmi. To bychom fakt hodili spát asi někdy kolem půlnoci. Takže ale jsem k tomu chtěla říct. Paní učitelko, ještě jedna věc tady je, totiž tady máme ze zákona povinnou školní docházku. Ano. Ty děti chtějí chodit do školy, ale ty ze zákona nikde nemáme povinné testování. To je právě ten právní problém, o kterém, proto jsem o tom nechtěl moc hovořit. Protože já opravdu nevím, jak to v tomhle případě je. Já se domnívám, že oni to právě chtějí ušetřit tím individuálním studijním plánem. Já vím, no právě. To znamená, že tomu děcku de facto zabránějí chodit do školy. No víceméně to může taky takhle vypadat. Ano. No, takže ano. To by bylo proti zákony. Já jsem to četla, taky mě to napadlo. Ano. A další věc, která ještě, jestli na to můžu navázat velmi rychle, tak teď, jak je to s tím testováním těch žáků, tak dokonce se hovoří o tom, že by to měli nějakým způsobem asistovat učitele. Ale je nás tady celá řada, že prostě odmítáme. Protože já už jsem taky psala své příspěvky, my jsme prostě učitelé, my máme učit a nechceme pracovat s žádným infekčním materiálem. My prostě taky musíme myslet na sebe. Ano. Máme svoje rodiny a tady se prostě tak nějak společnost zvykla, že ty učitelé dělají všechno. Jo, a jsou bohužel mezi námi tací, kteří ještě jakoby naopak jako to berou tak, jako že bychom měli všichni a tak dále, ale já s tím teda opravdu nesouhlasím. Pokud to stát chce dělat, tak ať si to stát teda zajistí a každému, co jeho jest. Jo, já jsem prostě učitel, já mám učit. A ať tohleto, teda ty odběry a tohle ty věci, ať opravdu dělají zdravotníci, ať se na to někdo dohlíží, ať jsou to nějaké samoodběry těch dětí, nebo je prostě jakýmkoliv způsobem tam někdo za ně bude muset mít zodpovědnost. A já prostě to odmítám tohle to dělat, já to nechci dělat. A má tady prostě někdo tuhletu věc dělat ten, kdo k tomu má oprávnění a kdo to umí.
Přesně tak, teď vy nejste zdravotně vyškolení. Ne, ne, a ani to nechci dělat, já se to prostě bojím, je to infekční materiál, protože když tam to dítě kýchne třeba při tom, kde jsou to kapenky, je to aerosol, prostě musí to dostat kamkoliv, jo, takže já se při tom taky to jako hodně vymezuju, nevím, jak to dopadne, nevím, jak to bude, ale třeba i to očkování jsem tak nějak pozbírala, že třeba jsou nemocnice, kde se také nenechali všichni ti pracovníci ve zdravotnictví očkovat. Taky pracují dál. Já jsem, paní učitelko, já jsem četl takový seznam. U nás dokonce pan Blatný byl šokován, že tam on říkal, téměř polovina zdravotnického personálu odmítá vakcinaci Pfizerem. Ale ono to není jenom u nás. Ono to je všude po světě. Oni to odmítají Němci, odmítají to lékaři v Americe, odmítají to lékaři ve Francii, v severských zemích. Oni totiž ne lékaři, zdravotní pracovníci. Oni totiž mají ty informace mnohem pečlivě, jako řekl bych, podrobnější, než máme my. A bojí se toho. A já jsem tady četl ze 6. února toho centra zkoumání těch zdravotní péče v té Spojených států, tak jenom už za tím očkováním, tím Pfizerem, zemřelo 501 lidí na následky očkování. Tak já jsem vůbec... Já jsem to slyšela taky, ano. Já to tady mám ofocené černé na bílém, jo? Takže, ano. A je to originál z té stránky ofocené, to znamená v té angličtině, tak není důvod tomu nevěřit. Tak proto se ti zdravotníci, kteří mají ty informace, nechtějí nechat očkovat. A dokonce jsou země, kde to je více jak 70% odmítají se očkovat. Ty zdravotníci. Ano. Ale já to plně chápu, pokud se lidi zjišťují ty informace, tak prostě vidí, že všechno není buď černé nebo bílé, něco mezi tím. Ano. Ale to samé s těmi učiteli, tam se vůbec jako nepočítá s tím, že by se ten učitel mohl svobodně vyjádřit. Tam všude čtete, ochráníme učitele a budeme očkovat. Ale kdo má jistotu, že to je ochrana? No právě. Já si myslím, že si může taky jako občan vybrat, jestli chci. Když můžou ty zdravotníci, tak můžu já učit jako učitel taky. A jako ředitel nemá v žádném případě jako nějakou pravomoc mi to přikazovat z hlediska zaměstnavatele. No to nemá, ale prostě oni to dělají jinak, že jo? Je to svinstvo. Já jsem, podívejte se na toho pana primáře Musila, ten řekl pravdu o tom a v podstatě ho ten ředitel ty nemocnice vyhodil. Ano. Já jsem to slyšela, četla jsem to. No. Když jsem s tím slyšela rozhovor, no, tak uvidíme, jak to bude, ale prostě je to doba divná. Je to děsivá doba. A vůbec se mi to nelíbí, ale bohužel asi musíme se nějak dát, nevím, jako co s tím dělat. Každý prostě musíme bojovat sám za sebe. Ono, dokud máme ovce, tak to bude špatný. A v tom školství bohužel těch ovcí je víc, když to řeknu takhle. Je to tak. Tak. Paní Vyštěnko, mějte se. Díky za informaci. A držte se. Já osobně se očkovat nenechám, protože tomu zkrátka nevěřím. Ano. Já taky ne, i kdybych měla z toho školství odejít. Asi tak. Protože je lepší být živej a bez práce, než umřít jako zaměstnaný. Jo. Já bych se nechala očkovat, ale kdybych věděla prostě, jak to bude. No přesně tak, když to nikdo nevíme. Neví. A navíc mě tam vadí, že tam je to mRNA nosič. Jo, protože to jde na tu DNA. Ano. Ale on ani ten Sputnik není dokonale dlouhodobě vyzkoumaný. Já jsem četl, že to sice zkoumali asi 2 roky, ale víte, jak dlouho zkoumali? 6 let zkoumali vakcíny, než je pustili proti chřipce a do dneška nejsou 100% účinný, protože to nejde. No jistě. 6 let. A teď mi ještě řekněte, to přiznal snad i sám pan ministr zdravotnictví, že učinu, že je dále infekční, anebo že to nemůže chytit. No může tak to chytit, proč, ano. Tak proč, jako, já tomu nerozumím. Já taky ne, právě. Je to veliký kšeft. Musíme věřit svýmu rozumu, schánět si informace a nějak to selským rozumem vyhodnotit. Ano, přesně tak, přesně tak. Tak nenechat se zmanipulovat. Ano. Tak jo. Takže já vám děkuji, že jste mě vyslechli, mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Je to problém s tímhletím, já o tom vím.
Další SMS-ku vemu. Dobrý den, pane Kapele, tak nám 1.3.2001 končí ve funkci zastupitelka Chomutová za SPD paní Elvíra Hánová. Vzdala se i funkce předsedkyně kontrolního výboru. Údajně nestíhá funkci zastupitelky města a zároveň Ústeckého kraje. Ona ta paní celkově politice nějak nerozumí a má velmi velké ambice. Traduje se, že chce kandidovat na druhém místě do sněmovny hned za panem Foldynou. S pozdravem Vlastimil. Já tu paní neznám, to jméno jsem už slyšel. Já se na ní poptám. Pane Vlastimil, poptám se na ní. Co je to zač? Já to nevím. Ale to jméno už jsem slyšel. Tak další SMS-ka. Dobrý večer všem, Milan Stědlicka. Pane Kapele, včera večer byla zveřejněna naléhavá zpráva o tvrdém lockdownu. Má být odstaven veškerý průmysl, zkonfiskován majetek a úspory, které mají pokryt sociální dávky. Další omezení, to snad není možné, že by to mohlo nastat, to, aby se lidé připravili. Můžete k tomu něco říci? Nemůžu, pane Milane, protože já to slyším od vás poprvně. Nikde jsem to nečetl a pročítám si velmi pozorně všechny informace každý den. Nikdy jsem nečetl, že by měl být konfiskován majetek a že by měly být konfiskovány úspory, protože to si nemůže dovolit žádná vláda. Takže to bude nějaký fake. Nevěřím tomu, že by zarazili nějaké fabriky. Jo, to, o tom se hovořilo. O tom veřejně Blatný mluvil, že by se dali opravdu zavřít kompletně všechny výrobní podniky. To na to, ale že by konfiskovali úspory a že by konfiskovali majetek, to je nějaký fake, tomu nevěřte. Tak dalece ještě nejsme. Tak další SMS-ka. Zdravím, pane Kapala, jsou informace na takzvaných konspiračních webech, že pan Trump bude letos v březnu zvolen oficiálním prezidentem USA, Radek z Valmezu. Pane Radku, takovéhle informace, zaprvé jsou to fejky a šíří je takové různé opravdu nedůvěryhodné weby a nedůvěryhodné zdroje. Ty zdroje už říkali takových nesmyslů, že rozumný člověk už by jim nevěřil ani pozdrav. Prosím vás, ono to není totiž možné ani z ústavy Spojených států, stejně tak, jako paní Pelosiová si neuvědomila, že když člověk už není ve funkci prezidenta, že proti němu může vést impeachment, to znamená od soudní odvolání z funkce. Takže to je fakt, ale to se tam nebude konat. Navíc Trump to odmítnul, že jo, že tam nepůjde. Ale tady, že by byl Trump, to už se říkalo tolikrát, počkejte na inauguraci, jsem čet na takových webech, armáda jde za ním, oni tam pozatýkají Bidena a tohleto. Prosím vás, nestane se vůbec nic. Já mám obavu spíš o tom, aby Donald Trump mohl normálně žít, protože mám takovou obavu, že se ho budou pokoušet zlikvidovat. Takový mají z něj strach. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, je tady Michal Střebíče. Já bych se chtěl v prvé řadě zeptat, já jsem vám o víkendu posílal e-mail a nevím, neozval jste se teda. Chci se tady, jestli to došlo, protože já jsem tam posílal nějaké určité informace, nějaké odkazy a vy to máte na e-mailu přímo a vím, že oni mají nějaké tam filtry, tak jestli vám to došlo. Počkejte, vy jste to posílal kdy přesně? A v sobotu to bylo a posílal jsem tam vlastně informace z té nemocnice z Olomouckého kraje, bylo toho víc, nechtěl jsem tím zahrušovat rádio. Hele, tak to já jsem tam neviděl. Počkejte, viděl, četl jsem to. Jo, super, tak já jsem se jenom bál, že jestli to neprošlo nějakým. Došlo to, ale nechtěl jsem o tom zatím mluvit dneska. Jo, jasně. Protože
No, nechtěl, ale četl jsem to. Jo, určitě. Určitě, já jsem právě neříkal, jako, nebo nemyslel to tak, že byste o tom mluvil, ale to. Že jste se mi neozval, tak jenom jsem chtěl, abyste vy o tom věděl, co jsem tam vlastně napsal. Jo? Víte, my jsme měli teda ten víkend hodně nabitej. Jo, takže jsem moc neměl času na to, abych seděl u počítače a odepisoval. Takže, ale jo, já jsem to o tom říkal právě Soně taky. Četl jsem to, díky moc, je to strašný, jak nám lžou, že jo? No, a potom vlastně to video, ještě co jsem tam na konci dal, tak vlastně to můžu říct tady posluchačům, že minulý čtvrtek měl vidět nějakou konferenci a vlastně se tam bavil o budoucnosti Ameriky a takhle. A říkal vlastně, že je třeba, aby se Američani připravili na boj s tady tou nemocí a také boj s dalšími a se zdvihnutým obočím řekl, a ty přijdou ty další nemoci. Vyloženě to takhle řekl úplně na plnou hubu, jo, to bylo zajímavé. A jinak já jsem čím dál tím víc přesvědčenější prostě v tom, jak už jsem říkal v létě, myslím, nebo někdy jsem to volal, že prostě tady toto je celé jako substituce války, jo, protože ty vlastně ty opatření, které tady jsou a všechno, to je vyloženě jenom na to, aby se zdevastovaly podniky a zdevastoval vlastně veškerý chod společnosti. Aby se vlastně zdevastovaly ekonomiky státu, pane Michale. Ano, přesně tak. A on to už říkal i Gates, že může svět čekat další vlnu koronaviru a ještě smrtelnějšího. To znamená, že už mají zpracovaný nebo vyrobený další. A viděl jste to video, jak to říkal, on tam seděl s manželkou na to, jako vlastně, jak to říkal. Neviděl jsem to, ne, to video se neviděl, já jsem to jenom čet. To bych vám doporučil, kdybyste to někde našel, tak to, jak on to říkal, tak ta manželka se usmála až tak jako ďábelským smíchem, že to bylo až fakt strašidelné. Jako. No. Jestli to najdu, tak vám to pošlu. Jo, pošlete. Každopádně teda jsem rád, že to došlo, protože jo, vím, došlo. Že vy máte ve zvyku odepisovat, tak právě říkám, jestli to nepřišlo nějaký... Ne, já jsem měl teďka veliký fofr a dneska jsem zase tady musel uklízet sníh, prosím vás, abych se vůbec dostal někam. Takže jsem se k tomu nedostal, ale četl jsem to, ale neměl jsem čas odepsat. Ne, v pohodě, ani nemusíte, jako nechci zdržovat, důležité, že jste to četl, já jsem jenom týdnu. Četl, myslím, že tam jsou docela zajímavé. Jsou tam velmi zajímavé informace. Až budu mít tady doktora Davida, tak to možná použiju. Jo, určitě. Dobrá, pán Kapale. Samozřejmě bez identifikace, že jo? No jasně, samozřejmě. Já jsem tam aj psal, co bych chtěl zveřejňovat. Jasně, ano. Tak, rozumím si. Dobrý, tak jo, tak nebudu dále zdržovat. Přeji příjemný večer a díky zase za skvělý pořad. Naschledanou. Mějte se, naschle. Tak, podíváme se na další SMS-ku. Tady máme... Dobrý večer, pane Kapale, Honza ze Šumavy. Mám dotaz ohledně očkování. Bude vás bolet zub a zubař vás neošetří, nejste očkován. Myslím, že si půjdu pro injekci a dám si nechat rovnou dvě. Děkuji za odpověď. No, víte, kdyby mě bolel zub a ten zubař by mě odmítl ošetřit, protože nejsem očkován, tak ho zažaluju. Protože v tom zákoně o veřejném zdraví o zubařích není ani slovo, že by museli od bolesti, při bolesti požadovat nějaké další podmínky. To máte, jako máme veřejné zdravotní pojištění, ale v tom zákoně o tom zdravotním pojištění se uvádí, že i lidé, kteří nejsou plátci zdravotního pojištění, tak mají nárok na ošetření život ohrožující při události. Takže pokud by to ten zubař tohleto udělal, tak myslím si, že ta žaloba by v podstatě byla úspěšná. On si to nemůže dovolit, jo, protože nikdo nemusí být očkován, pokud je zdravý. Tak já zkrátka si to nedám. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Starosta Berlína mi ještě neodepsal. Asi jsem to špatně napsal, ale mám odpověď od sudeťáků. Ta akce v Berlíně se má opravdu konat. Děkuji, Mirek Suchopár. Ano,
Četl jsem to, pane Suchopáre, ta akce se má konat v Berlíně a oni tam budou požadovat jako to, co požadují už celá léta, právě zrušení těch Benešových dekretů. Ty sudeťáci, ty nám byl čert dlužnej. A víte, a zase, je to zajímavé, že nikde se ty odsunutí Němci z žádného státu na základě postupimských dohod tak neozývají jako u nás. Za minulého režimu se s nima nebavili. A oni si tam dělali ty svý sjezdy a vykřikovali tam a ty chodili tady v těch krátkých kalhotech s těma podkolenkama, s těma padacíma mostama. A to bylo asi tak všechno. Ale jakmile se dostal na prezidentský úřad zrádce Havel, tak jim narostl tak hřebínek a potom, když vidějí, jak jsou tady zrádcovský politici, Marxová tam byla, Pondělíček, to je velvyslanec v Německu, tam byl na tom srazu sudeťáků nebo sjezdu, Bělobrádek, Herman, tak Schwarzenberg jim jde na ruku. No tak on jim ten hřebínek roste. Kdyby jsme je poslali kamsi, no tak ať si tam dělají, co chtějí. Už jenom to, že si tady dovolili v Praze za podpory současného předsedy ODS Fialy, který, a na to je video, jak tady s posltem chodí po Praze a vybírá jim vytipované kancelářské prostory na kancelář sudetoněmeckého Landsmannschaftu v Praze. Teď to je výsměch. To je výsměch. Kdyby byl správný primátor, tak to zakáže. Jenomže takovému další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele. Tady Eva z Moravy, jenom jsem si vypla rádio, aby to naručilo. Já jsem vám jenom chtěla říct, já jsem se narodila za komunismu a musím říct, že jsem netušila, že se ještě dočkáme cenzury. A to v podstatě bych řekla horší než za komunismu, protože já jsem na Novinkách se snažila lidem otevřít oči. Psala jsem tam stručně, věcně, třeba to, co řekl pan Blatný v Otázkách Václava Moravce, že přiznal, že těch úmrtí je ve skutečnosti 30%. Ano, ano. To, co řekl ten šéf, to... Ano, nebo jestli jste to viděl, tak tam byl... Neviděl, já na to nekoukám. Je z toho anesteziologicko-resuscitačního, který vlastně řekl, že ti lidé, co zemřeli, v podstatě většina z nich před sebou měla jenom pár měsíců života. A v podstatě mluvila jsem třeba na těch Novinkách o tom, že to v Americe léčí ivermektinem, u nás, že se to dá léčit isoprinozinem. Ano. Normálně natvrdo mě dali ven, jako zákaz, úplnej zákaz. Ano. Tak jsem říkala, tak to už jsme zpátky vlastně v době v horší, než byl komunismus. A jsem z toho nešťastná, protože my, co vás posloucháme, my víme, že budeme volit Tomia. Že ano. Ale prostě obrovské množství lidí vůbec Svobodný rádio neposlouchá, nemají tušení o tom, co se děje. A já jsem z toho nešťastná, že nevím, jak jim to sdělit, protože oni prostě jsou. S nimi se nedám mluvit. Oni věří všemu. Ano, přesně tak. Vidí v televizi. A já se bojím toho, že kdyby aj pan Tomio Okamura dostal, dejme tomu 30%. Takže s ním zametou, jak s Matem Salvinim. Že prostě my potřebujeme, aby měl 51. No, to bychom potřebovali, ale to je utopie, že jo? No. To je utopie. Tak jenom tak jsem vám chtěla si postěžovat, že teda bohužel... Nejste, paní Evo, nejste sama. V takových podobných případů se mi ozývá víc. Jo, teďka to se stalo Soně, že ji najednou zablokovali, za normální příspěvek zablokovali a měla bán, já nevím na jak dlouho, nemohla dávat příspěvky, nic. No mě natrvalo. A natrvalo. Okamžitě poté, co jsem ten příspěvek dala a žádný zprostý slova, žádný rasismus, já skutečně vždy mluvím jako jasně, stručně, věcně a to jim asi vadí. Asi jim vadí, aby se ukázalo, že někdo, kdo je proti očkování, nebo kdo ano, vlastně... jste pro ně velmi nebezpečná, protože... To jakoby je proti této, ano, propagandě, takže vlastně to ano. Normální inteligentní člověk a ne nějaký vulgární s prominutím, já nevím, primitiv. No. Přesně takových lidí, oni se strašlivě bojejí, protože by mohli oslovit hodně lidí a to oni přece nesmějí připustit. Tak se tam ani neobjevíte. Přesně tak je to. Já bych to přirovnal nejenom k těm minulýmu režimu, k 50. letům. Já bych šel ještě do minulosti víc. Já bych to přirovnal ke 30. letům v Německu.
No je to zlý. A jinak ještě k tomu ošetření, tak mě třeba bolí zub už od května. A mě doktoři odmítají ošetřit, protože jsem chytila v květnu nákazu, se kterou si lékaři vůbec nevědí rady a bojí se toho všichni zubaři, jak čert kříže. Sice chlamydie, pneumonie. Strašně zlá nemoc, když to člověk nemá silnou imunitu, aby se s tím sama poprala, tak může být nemocný 20 let. A můžu vám říct, že mě odmítají ošetřit všude. Takže teď jedu do Prahy a jen se modlím, aby nezavedli ten zákaz testování mezi regiony. Že tedy v těch ordinacích pana Šmuclera mě řekli, že jo, že jako mě ten zub dají ven, že se nebojí. To je neuvěřitelný. No, je to. Jako o zdravotnictví bych já vám mohla povídat hodinu, kdy mě tvrdili, že mám rakovinu, neměla jsem, vzali mě celou štítnou žlázu a tak dále, a tak dále, a tak dále. No ale nechci zdržovat, tak jsem vám chtěla poděkovat za pořád. Strašně ráda vás poslouchám. No a musíme držet pěstí, aby se více lidem otevřeli oči. Přesně tak a musíme to říkat všem. Já takhle, když někam jedu a bavím se s lidma, tak nás propaguju a mluvím o tom, aby nás poslouchali. Čím víc lidí bude poslouchat, tím víc se snad lidem otevřou oči. Je to tak? No. Ano, no. Tak jenom tak lidi nechtějí poslouchat, to je ten problém. No. Tak jo, tak přeju krásný večer, děkuju vám za pořád a zatím nashledanou. Tak a já vemu poslední SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapole, co si myslíte o filmu Habermanův mlýn? Já jsem ten mlýn paní Magdo z Prahy neviděl, tak si o něm nemyslím nic. Vůbec jsem ho neviděl, já s vám můžu říct, že já se na filmy po 90. roce dívám velice, velice zřídka a posledních 5 let, co vysíláme, nebo 6 let, co vysíláme, tak se na filmy dívám jenom na staré české filmy z první republiky, ty Veselohry, a takže já jsem ten film neviděl. Ale je to, vůbec se nedivím, že hodnej Němec pomáhal, teďka to bude takových filmů bude víc. Tak ještě jednu vemu. Dobrý večer, pane Kapole. Tomio Okamura velmi podrobně u soudu a nesprávnosti žaloby mluvil a to podrobně vysvětloval na jeho webu. Na jeho webu Tomio Okamura. Bude se odvolávat. Soudila to ta samá soudkyně. Vytvrzené a překroucené. To na okraj, píše paní Marie. Paní Marie, já se na to já samozřejmě zeptám, protože mně se to taky zdá podivné, že by si Tomio dovolil říct něco, co by neměl ozdrojované. Teď na to má celý tým lidí, kteří mu to ozdrojovávají. Takže jenomže podívejte se, tady se dějí věci v tom soudnictví, že no co si budeme povídat, dneska nemůžete spolehnout se na jediný státní institut, o kterém byste mohli říci, že jsou v podstatě nestranní, spravedliví. Nemůžete. Jsou úředníci i soudci, já věřím, že mezi nimi jsou slušní lidé, ale v tom globále, v tom celku, já tomu akor u té soudcovské branži, já jim zkrátka nevěřím, soudí si, jak chtějí. Mnohdy ty soudy, jeden soud rozhodne jedním způsobem podle zákona uvede, ten člověk se odvolá, že se mu to nelíbí a má známého někde na nějakém krajském soudě a ten krajský soud ze stejného zákona odsoudí úplně toho žalobce původně, úplně to otočí na druhou stranu. Jak máme potom těm soudům věřit? Ale tomu já se na to zeptám. Tak, vážení přátelé, to byla poslední SMS, na kterou jsem stačil odpovědět. Já se s vámi taky pro dnešek loučím. Tady budu mít, tedy po Skypeu samozřejmě, Martina Kollera, už jsme se domlouvali, tak mi to přislíbil, takže od 19. hodiny tady bude na Svobodném rádiu ve studiu Beta Martin Koller, já se na to docela těším. A to je ode mě všechno a přeji vám dobrou noc.